Zdravíčko, já jsem Peklim a tahle hra není hra, ale unboxing tentokrát, protože jsem dostal YouTubeový dárek, dá se říct. Taky se dá říct, že je od fanouška, ale zároveň je taky od kolegy tvůrce, protože je od Dumiho. Nikdo jiný taky nezná moji adresu, takže i kdybyste chtěli, tak mi stejně dárek poslat nemůžete. Je to vánoční dárek, netuším jaký, Dumy byl tajemný. Říkal, že mám natočit reakci, tak natočím reakci a při nejhorším mi pošlu jenom jemu. Když se mi bude zdát zábavná, tak ji právě vidíte. Ha. Nože tedy, je to rychlovka, postavil jsem mobil na houpací křeslo, trošku se vám možná bude dělat mořská nemoc, než se křeslo trošku uklidní. Všecko je to nakřivo, tady vidíte ty, a to je jedno. Tak jak jsem si odskočil od plotny, prostě rychlovka, vezmu kudlu a udělám řez. To jsem tedy zvědav. Doufám, že to budou klíčky od Ferrari aspoň. Zalepeno. Důkladně. A. Napínavé bublinky, spousta bublinek. A ještě bublinky a bublinky a něco kulatého. Hranatého. Má to díru, vypadá to jako třeba hrnek. Aha. A je to hrnek, ty vole, s pyžím, teda s peklivem. Hrnek Petr, haha, kamenina. Zdravotně nezávadné, bezpečné, prostých s potravinami, hodné do mikrovlnky, hodné do myčky. Ty jo, sledujte. Mám hrnek na míru s mojí ikonkou. Haha, Minecraftovou, pecka největší, ty jo. Tak z toho budu chlastat. To je geniál. Hej, super. Super nápadu mi. Pecka. A co je tady ten, akorát, co je ten čtvereček? Jakože Minecraft, jako Minecraftové sluníčko, že by? Ale pecka, ty jo. Tak jo. Super, díkes. Fakt dobrý nápad, děkuju. Mějte se.